dneska zapínáme Roblox. Takže něco zapnu. Krátě nevím co. Vyzkoušeme nějaké oby. Vyzkoušeme nějaké oby teda, no. Easy oby. Vyzkoušeme. Teda doufám, že bude easy, ne? Jak to vypadá? Ne, propadl jsem. Vylepším si asi render distance. Teda jak se to líka padne. No. Tak jdeme na to. Jdeme, no dobré, jdeme takto, skáčeme tak a tak. Jdeme dále, dál a dál, dál a dál. Tyto schody jsou za tak lehké, že to ani nemusíš skákat, ale já radši skáču. Říká mi to, jaké by. Mám prostě si pocit, že prostě chápete ten pocit. Aha, mezi tím nebylo nic. Aha. Chyták. Jak na matematice při testu, že? Já to nenávidím. Já si normálně dám takto obrazovku, lebo to je otrava. Tam se prostě někde propadneš, nechápem. Nechápu, co je na tom. Musím si koukat po nohy, to je tak otravné. Aha, tam není nic, chápu. Musím tomu pochopit. Já jsem zrovna profi obíčkár. OK. Je to tam. Nebudeme si kupovat rádio. Jen ho máme v autě, že? Nechápu, o čem tento level byl. Takže asi o tom, že mám projít povlečky a nespanout. Vyskačí iba dobré načasovaně skákat. Keď se mi nezalaguje hodně internet. Já to asi dokončím tento level a ukončím nahrávání. Tak čau lidi.